představení se v tomto parkouru uvidíme, jak bude vypadat jeho start s číslem 2. Připomínám, že dvojice je reprezentantkou stáje Areál Zofy. Stáj, která tady má poměrně silné zastoupení v podobě celé řady koní. Viktorie Šornová vede Dennyho na překážky s číslem 6 a 7. Překážky, které byly postaveny tak, aby si publikum užilo pokud možno co nejbližšího kontaktu s výkony jezdců a koní. Věřme, že to přes blízkost těch překážek bude vždy a výhradně kontakt oční, nikoli fyzický. S časem 1:02:40 absolvoval